Nazdárek, zdraví vás Creeper Creepaid a já vás vítám již u 9. miniher z Minecraftu, dneska na serveru Survival Games. Dneska si zahrajeme prostě hide and seek a já jsem se tady už takhle na to připravoval, protože brzo začne Arena 4 a hraju to na 1.75, to se dá hrát, takže jenom mimochodem gamere, když tak si můžeš zahrát na 1.75. A prosím tě, oprav už ty skiny s tou 179, protože mě to vážně vadilo. A tady už jak už můžete vidět, že tady 4 už končí. 3, 2, 1. No, hele, bez už to skončilo. Tak se jdeme připojit. Jednak mimochodem tady na Hide and Seek jsem se dost... Jsem rád, že tady prostě normálně hrajeme Hide and Seek. A zrovna je tu moje... oblíbená, nebo ne tak zase oblíbená mapa, ale je to taková mapa, mohli jste to vidět z videa Gamer Ament hrají Hide and Seek, tak tuhle tu mapu měli jako první, jestli se netletu. A taky měl Jirka často v livestreamě, takže prostě tuhle tu arenu mám nejradši, tak končí hodně brzo, protože vždycky tam... A jako opravdu dávajte bacha, protože někdy vám tam prostě už zůstanou jenom dva a s tou pak můžete být naštvaní. Mě už tam takhle právě dva zůstali a nenašli jsme pak ani jednoho. No, když jsme před jednou sekundou jsme ty dva našli. Jej, takže já jsem wool block, jo. Takhle mi je na nic. K čemu mi je vlna? Ty krásy, kdybych měl prkna, tak bych byl dobrý. Ty krás, ale jako opravdu někteří lidi se mají prostě. Jo, ale taky, když půjdu takhle sem. Sem a sem. Jo, jasně, oni si budou myslet, že jsem jako tu. You're given a sword. No, takže už jsou dva síkři. Sakra. Tři síkrové. No ještě 15 sekund a jsme pěkně, že jakože, tak snad mě nenajdou. A teď jsem, you are now solid block. Solid wool block. Jo, někdo mě nenajde. No teda doufám. Ale kovadlinko, co ty tady děláš? Ty by tady nebudeš líst, jasný? Gamer hater. Třikrát jsou pět sýkrů už, jo? Takhle rychle. Bože, už je po jedné minutě a už je tady pět sýkrů. Bože, to mě nenajdou. By bylo opravdu prostě, kdyby mě našli. Dneska dáme takový ty dvě hry, takže normálně teď tuhle jsou a potom ještě jednu. Tak pojďte. Ježiš. Jednak mimochodem, když je někdo seeker, tak mu můžete sledovat nick. Což je celkem dobrý, protože aspoň víte, jestli k vám jde nebo nejde seeker. Takže podle toho pak rozpoznávám, jestli jde ke mně nebo nejde. Jujda. Ty krása, tak to bylo vofous. Já nevím totiž, kam se může bílá vlna schovat. Což je jakože celkem hodně dost blbý. Ty kráso, takže to je asi, 7 hajdrů, to je blbý. 7 hajdrů, jo. Schválně, jestli mě ale tady vážně nikdo najde. Vypadá to, že asi jo. Vypadá to, že mě asi najde. Ne? Jo, bezva. Takže mě nezabijou. Schválně se nebo přijdou, já se takhle prostě bojím. Pět hydrů, pět sík, 11 síkrů.
počkat. Ne, ne, ne. Ty hydrérem. Wow, 4 hydry, 4 hydry. No tak, no tak, no tak, prosím, prosím, ne, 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 ne. Ježiš, to si dělá srandu. Tak ho všichni poznají. Kovadlinko. Jseš takový blbec. To nějak nepřijde divný? Děkej. Oh. Jsem tady. Ať si. A sakra. Jo, ale dobrý jakože. Třetí místo z hajdrů, jej. Což je jako se, že celkem dobrý. Tak schválně, kolik za to potom dostaneme peněz. No tak už mi vzpomněte. Nevím, kde je ta kovadlinka. Nebo kam se mohli schovat. Jo, ten grafťák mi přijde nějaký divnej. Vždycky jeden z těch enchantů byl falešný, jo, tak on není ani jeden. Co to? Hele, pudyšku! Hele, pudyšek, no. Ne, tady nikdo není. Zase, že tady nikdo prostě není, očividně. Bože, kam se poděli? Mě neříkejte, že oni jsou venku. To tady musí být. Jo, počkat. Ne, to není. Ty jo, ale to by bylo dobrý schovka. Ty kráso, jeden hydr. Jeden hydr. No ty kráso. Tak jo, jako tady je jenom dřevo, takže to, co není dřevo, tak to se tady asi najde těžko. Ale jak se podívat ta kovadlina? Všechny jsou takhle poničí. Ta není poničená. A to je divný. A přitom to není. Ale co tady dalšího? Tady jsou čestky a krafťáky. A nic jiného to není. Ale tady jsou zase high bloky. Cokoliv jiného se to prostě normálně to je potom hydr. Víte co? Jako já jsem byl taková ta blna, tak to bylo hned poznat. No hele, tady jsou krafťáky. No tak to jste mi moc nepomohli. To jste mi moc nepomohli. Takže tam se někdo nedostal. Jo, tady! Ne, škoda. Ne, škoda. Jo, počkat, kraftáček, sakra. Hele, květináč. No ty krásu 14 sekund to už nedáme. No, takže jsme to prostě hold prohráli. Nebo počkat. Jo, prohráli. Pip. Všichni hajdrové vyhráli. No co, takže já si jdu připojit opět na, zpátky na čtyřku, která bude zase začínat. Jednak dneska ještě vyjdou 10. minihry, pokud to čekáte. Ale pokud byste to vážně nečekali, tak dneska budou vážně 10. minihry. A bude to takový speciál, protože vám děkuju za 600 zhled, za 650 zhlédnutí u videí, takže to je jako celkem hodně dost. 652 zhlédnutí. A jako to mi přijde jakože dobrý na jednoho. Ale bez vás. 3, 2, 1 a jdeme na to. To si dělaj ze mě srandu. To je jako vážně. Už zase. Já nevím, kam se taková ona může schovat.
Já radši budu Seeker. Hej, víte co, já radši budu Seeker. Hihi. Hej, zabij mě. Ty krásu, to je takový. Ježišmarja, on si mě ani nevšim. Tak jo, a takhle se budu maskovat. Tak jdeme na to. Ty krásu, snad to. No, ty jo, škoda. Tak aspoň tady. Snad to vyjde. Yes, a jsem solidní. Jo, hele, to je taky dobrý. Ne. Tady. Co? Počkej, to mi je nějaký divný. Ježíš, co se děje zase? Solidní, bezva. Schválně, jestli mě tady někdo najde. Zatím to vypadá dobře. Jsem v chodu. Tak to vypadá na Hydra. Oh, 6 Seekerů a 9 Hydrů. Tak schválně, jestli mě najdou. Protože když jste takhle na tom kraji, tak oni si spíš všímají toho prostředka. Ne toho kraji. Vidíte, jak takhle prostě proběhnu a ani si mě nevšim, prostě v pohodově. To je pohodička, pohoda, takže si mě někdo nenajde. A příště chci být jiný blok, nechci být sakra pořád vlna. A 7 Seekers, 8 Hydrů. A další Hydr dead. Takže teď je to v obráceně. 8 Seekerů. Ne, tak on se ten Seeker odhlásil. Takže 7-7. Takže 7-7. Víte to u dnešního hokeje. Dneska je to 7-7 po jedné minutě. To bylo samozřejmě nemožný. The Arena Island in 190 sekund. 3 minuty 10 sekund. No sakra. Jo, dobrý. Ty krásu. Už to vypadalo, že jde po mně. Že mi tady najde, co to pořád, to je blbno, fuj, už je pryč, jej, 150 sekund, 2 minuty a půl, wow, tohleto vypadá nebezpečně, hele, schválně, jestli mě najdou, zrovna to vypadá, že asi ne, mě asi nakonec nenajdou. Oni se prostě nechal... Hele. 2 minuty 5 sekund. Jo, teď je to přesně 2 minuty. Wow, brzo už bude jenom 100 sekund a bude končit tohle arena a končí celý let's play. Wow. Hey, has spawned it. Wow. 100 sekund, už jenom 100 sekund, ježišmarja, já se teď kontakt bojím, že mě někdo najde a zabije. Jo, tady mě někdo nenajde, asi.
Tady mě nejspíš nikdo nenajde. Ty krásu, ale 4 hydry 80 sekund. 4 hydry 80 sekund. Tak tohle to vypadá nebezpečně, ježiši. Ona se tam zastavila. Ona se tam zastavila. Jedna minuta. Ježíš, já se tak bojím, že to prosejřím. Na poslední chvíli. Ty kraso. Tři čtvrtě minuty. Omg, tak to se mi vážně ještě nestalo. Jsem u toho velkého vchodu. Jo, jasně. Si myslej. Bůh ví co. Jo, to je vlastně takový ta odpuzovačka, že on tam vlastně není. Hele, jedna. Yes! Tak teď už to bylo jasný. 50 penízků do mé banky, takže samozřejmě, pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, pokud se vám video nelíbilo, tak nedávejte nic, samozřejmě nějaký vhodný komentář. Děkuji, že jste si užili tohle video a takže schovává jsem vám creeper do mě, čau.